Tady máme v losovacím osudí. Losuj. Hele, a máme tady vítěze. A je to... Čau. Nazdár. Vítejte u dalšího bajkerského videa pro začátečníky. Od začátečníků. Což je dneska úplně jedno. Soutěžit jste mohli úplně všichni. Začátečníci, pokročilí, méně pokročilí. Všichni. Všichni. Tak jdem... Vyhlašovat soutěž. My jsme totiž vymysleli soutěž. Ta soutěž byla vyhlášena v rámci videa ze spálených trailů a začala 6. listopadu, tedy v den, kdy jsme video ze spálených trailů zveřejnili. Koukej. 6. listopadu, 5 hodin, 40 minut. Takový čas ukazuje i tady operační systém mod Microsoftu i tady ten od Apple. Ukazují to hodinky, abyste viděli, že nebudeme nijak fixlovat. V tuhle chvíli já dokončuju podmínky soutěže, pravidla, aby bylo jasný, že nebudeme fixlovat, že je nebudeme měnit v průběhu soutěže, tak tady máte. No a za chvilku já to spustím, nebo co? Já to klidně můžu spustit teď, že jo? Tak co by ne, hele, tady to nějak uložíme, nebo co? A jo, se to dělá. Tady, a plánované, vidíte, až za hodinku jsem to chtěl spustit. Nevadí, uděláme to hned. Veřejné, publikovat. Takže dobrý ráno a hodně štěstí. Soutěž byla o takovýhle balíček cen z obchodu Reinhardt. Jsou tam ještě O'Neill, jsou tam věci Six. A pokud nevíte, tak si koukněte na fotku, kterou vidíte teďko, tady a teď. A my jsme teď tady, abychom vyhlásili vítěze. A pokud koukáte, tak jste asi soutěžili a doufáte, že vyhrajete, že jo? To byste ale museli správně odpovědět. A jestli jste správně odpověděli, se ještě teď nedozvíte. Necháme to ještě chvilku uležet. Protože přítel, hodný přítel, jisté Danči nám poslal, která se snažila k odpovědi správné dohrabat ona. Nevěřili byste, ale ona odezírala zertů. Dá. Video je... No... To nedám. A co? Myslíte si, že to uhodla? Neuhodla. Nebudem škodolibý. Hele, my si vážíme toho, že máš, Dančo, takovýho škodolibýho přítele. Takže vzdáváš to, jo. Ježíš, nevím! A tak jsme se rozhodli, že ti, něco zaslouží. Že ti vyžebráme nějakou cenu útěchy, jo. Tak prosím tě, tady máš plecháček od O'Neillu a fusky od Reinhardtu. Ježíš! Dančo, tak už se nevztekej. Ceny pro tebe už letě, hele, Neuhod to, ale z vás chytráků vůbec nikdo. Ty mi teda dáváš chytrácí. Hele, tady máme vytisklý všechny komentáře pod videem ze spáleného trailu. Ze spálených trailů. Je toho hromada. Většina z vás psala, že... Jdem drandit. Chyba. Vlastně my jsme neřekli, o co v té soutěži šlo, že jo? Když se podíváte na 5 našich posledních zveřejněných videí, odkazy na ně najdete dole v popisku. Tak v těch videích je jedna úmyslná chyba. V jednom z těch videí je úmyslná chyba. Tudíž vy všichni, co jste psali, že já úmyslně, samozřejmě, že úmyslně, říkám den drandit a Barunka mě opravuje na jeden drandit, myslím, že to je ve 4 videích. Prostě to není jenom v jednom. Pamatujete matikářku, když vám říkala, čtěte to zadání. Ale je to marný, je to marný, je to marný. Ale vy všichni máte ještě šanci. Vydržte až do konce. Divačka Simona Oravec nám dokonce napsala, že chyba byla v tomhle videu, tedy ne v tomhle, ale v těch spálených trailech. Ale my jsme se ptali na těch 5 předchozích. To nevadí. Nevadí. Ale třeba budeš mít stále šanci. Jdem drandit místo, jdem drandit. Jdem drandit místo, jdem drandit. Hele, tento dokonce kontrol C, kontrol V, tento dokonce s stejnýma chybama. Šlajs tu ček, stejné chyby, stejné známky. Jdem drandit na místo, jdem drandit. No, jdem drandit místo, jdem drandit. Jdem drandit ty chyba. Tam vůbec nikdo není originální. Jdem drandit. Hele, hele, tenhle je originální. Tak chyba, která mi vyhrá. Ne, proto, že jsi zo Slovenska, která mi vyhrá soutěž na začátku každého videa. Den drandit versus jeden drandit. Georgi, nie je.
Ale Treva ti vyhrá soutěž. Možno. Tady je něco originálního. Měníme sadu SRAM GX, čas 15 sekund. V tom videu, kde měním sadu GX. To je celý jedna velká chyba. No. Tady pozor. Pavlo spíše, tvoje pojetí střihu s postprodukcí mě fascinuje. Kámo, vůbec si neodpověděl na otázku, o to ti asi ani nešlo, ale dej za slosování. Díky. I když nechceš vyhrát, tak prostě možná vyhraje. Hele, dáme tam i tady Vláďu Dzuru, který píše pěkný. Hodněkrát pěkný. Pěkný. Vláďo, jdeš tam. Víte co? Když si přečtete podmínky soutěže, zjistíte, že do slosování jdete všichni v případě, že nikdo z vás neuhodne správně. Což se stalo? A to se stalo. Tady někdo píše, že jsem trpělivá žena, ukáž. Ten má hodně šancí. Že jsem tě převychovala. Jak už jsme zmínili, do slosování, tedy v případě, že jste nikdo neuhodli, jdete všichni. Pardon, kromě Optomana a Bikestrese. Chlapi, vy dva prostě nemůžete do slosování od ceny O'Neill, to je jasný. Zároveň vyřazujeme ze slosování i tady profil Pišto a Baruchocho. Protože je nám prostě nesympatický. No. Jsou nějaký trapáci. No. Jirka Kunz, dobrý video a dobrý edit, máte kvalitní tvorbu, jen tak dál. Díky, kámo, ale ty si i odpověděl, takže budeš do slosování. No prostě tam budete všichni, co jste to komentovali. Jo? Tak. Tak, jdem stříhat? Jedem stříhat. Tohle, to je naše osudí. Je to teda moje klíčírna, ale Honzík z toho udělal osudí. To je losovací osudí, jsi jiný neudělal losovací osudí. Hele, jdem to nastříhat. A všechny špatné odpovědi jdeme dát do slosování. Tadem. Prvního mačkáme do osudí, hele. Mějí se mnou moje vystřelování. Taky mi to tady trošku ulítlo, no. Stejně o tom ovšem rozhodne náš kocour, takže to by jeho tlapka. To je pravda. To vy ještě nevíte, co? Přátelé, kdo neznáte Jirku Karáska, to vám je tak zvídavý člověk. Všecko ho zajímá. Vy, Jirko? Ano, ano, ano. Tak co pak bys chtěl, Jirko, dneska vědět? Dneska by mě zajímalo. Jaká je ta správná špatná odpověď, co? To je pravda. Ještě si počkejte. Za státního dozoru, notáře, jak to je? Za dozoru státního notáře. Byla vylosována... Tato čísla. Tady máme v losovacím osudí všechny špatné odpovědi. To je soutěžné. Vy vlastně ještě teda furt nevíte, co byla ta špatná správná odpověď. Ta chyba. Chybu, abychom ji nemohli zaměnit v průběhu soutěže, jsme nahráli na spálených trailech, respektive jsme ji prozradili našemu kámošovi Pájovi ze Stailride. Můžete odebítat jejich kanál, mimochodem. A, no a ten vám ji řekl v tom videu, ale byl němej. Hluchoněmej? On byl určitě hluchoněmej. Tak teďka koukejte na video, jak to vypadá, když skutečně mluví. Tak povídej. Takže v sušickém videu je o jeden klik míň. Jaký klik? No přece tenhle. Klik, jako klik? To vaše děl, no, zase. No, hele. Dobré, pohoda. Vidíte to, už to vidíte. Hele, počítejte s náma. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, osm, devět, deset, šest, osm, šest, osm, šest, osm, aha. Aha, já jsem podváděl. Tak teďkom dodělej. Tak jo. Klik. Jdeme losovat. My jsme sami zvědaví, jak to dopadne. Protože my jsme se rozhodli, že to vylosuje tady náš kocour Huber. Bude to možná chvilku vypadat, že týráme domácí zvěřátka, ale... A my ho netýráme. A my ho netýráme, on to má rád. Hubičku, pojď, dej pac. Vypac? Tak. Vylosujeme. Tak. Jo, Hubičku, jenom jednoho, hele. Tady ten, jo? Tak. Jo? Hele, a máme vítěze. Hubičku, neboj. Promiň, Hubičku, něco dobrýho no. Za to, no. Dostane kapsičku. Tak, Hubičku, můžeš jít? Hele, a máme tady vítěze naší soutěže. A
je to Adam Svoboda. Hlasování proběhlo v pořádku. Který píše, říkáte jdem drandit a tam jste řekli jedeme drandit. Hele, já vím číst skrz papír z urodoha. Dobrý. Tak gratulujem. Adame, gratulujem. Vyhráváš tyhle super ceny. No a my, až nás zase napadne nějaká vypečená soutěž, tak nebojte, my se vám ozvem. Tak jo. Tak zatím čau. Mějte se krásně a nezapomeňte, když mohl vyhrát Adam, tak vy můžete příště. Taky.